Ahoj, já bych vás chtěla uvítat u mého týdenního vlogu, který natáčím úplně zcela poprvé. A nejsem teda v natáčení vlogu vůbec zběhlá, takže to možná maličko poznáte, ale já doufám, že si celý ten týden s námi užijete, i když byl maličko hektický, ale přece jenom uvidíte, co my tak děláme i v tom hektickém týdnu. Mám koně ustajeného asi 10 kilometrů od domova. Mám ho ustajeného u známé, která má takovou minizo, kterou můžete vidět ve vlogu. Máme tam osla, kozy, prasata, další koně, husy, spoustu menších zvířat, který ve videu neuvidíte, protože nejsou s koněma ve výběhu. Mám koně teda na pastevním ustájení. Máme 4-hektarovou pastvinu, kterou máme rozdělenou na 3 části. Pastva se střídá. Máme zimní pastvinu, pak máme třeba pastvinu na sekání a potom máme pastvinu na pásání. Já jsem totiž po celém tom týdnu, co jsem natáčela, zjistila, že nemám žádný kloutný úvod, ale já jsem přijela v pondělí ke koním a řekla si, jo, tak bych mohla natočit týdenní vlog. A šla jsem natáčet a neuvědomila jsem si, že nemám úvod. Takže se omlouvám, doufám, že mi to prominete a omlouvám se i za neděli, protože z neděle žádné záběry nemám opět, protože u nás pršelo opět. V neděli se teda nic moc nedělo, byla jsem doma s přítelem, asi zhruba okolo 16:00 odpoledne jsem se rozhodla, že bych si mohla ke koním odvést všechny namazané věci, které jsem si dovezla předešlý den. U koní jsem netočila, protože už nebyl tak nějak čas ani počasí, mám ten dojem. A doufám, že i přesto si celý ten týden užijete. Pokud nás chcete sledovat i na jiných stránkách, než jen na YouTube, tak nás najdete na Instagramu jako Andy a Drobek, kde přidávám hodně fotek z našeho života. Takže pokud nás tam budete chtít sledovat, tak určitě budu jenom ráda. A asi přejdeme už k samotnému videu. Momentálně v režimu, kdy jsou přes den vlastně tady takhle před přístřežkama ve výběhu a přes noc jsou na pastvině, protože máme tady poníka, který je tamhle, trpí pořád, že vlastně když se moc přežere, tak to jak potom má tendence se schvátit, takže z toho důvodu jsme to vyřešili tak. A koně tady teda luxujou všechnu tu trávu, co tady tak nějak je všude kolem. Ahoj! Ahoj. Máš takový kašel. Ach jo, prostě koně, co fakt chcete. Jen se ochladí a je hned změna všeho. Proč mě tak ožíráte všetci? Nešklep se na něj. No a já teď půjdu odchytit tak koně a trošku ho dám dokupy, protože jsem tady teď 2 dny nebyla a možná poděláme něco ze země a dneska to nebudu nějak hrotit, protože stejně je tak nějak jako všelijaký počasí a jen tak, jenom něco málo uděláme. Thank you.
otáčím na zemi, protože si tady hladím kocoura. A já teda chci říct, že z dnešního dne žádný záběry nebudou, protože ráno strašně pršelo a já jsem za koněm nejela. Nechala jsem mu volný den a já si myslím, že mu to absolutně, ale absolutně nevadí. A takže já jsem si nechala volný den sama pro sebe a jí pro koně a odpoledne jdu do práce. Celý tento týden mám odpolední. Doufám, že vám to vynahradím v dalších slunečných, snad už v slunečných dnech a můžu vám ukázat maximálně spícího kocoura a můj bordel v pokoji. Tak jo, takže to by bylo pro dnešní úterní takový den asi všechno. Ahoj koňu! Čau! A já už jsem u koní. Trošku jsem si přivstala, vzhledem k tomu, že mám celý týden odpolední směnu, tak to pro mě bylo takový trošku těžší, ale zvládla jsem to. Budík jsem si nastavila a v celku jsem vstala, takže super. A mám z toho fakt radost, protože dneska nádherný počasí. Teď nám tady pár dní pršelo, ale absolutně si z toho nelámu hlavu, protože už to bylo potřeba, ta krajina to potřebuje, aby bylo krásně všechno zelený a super. A proč mě tady furt tak oždíbuješ? Jo, já mám v ruce pamosky. Já jsem mu přinesla pamosky a on je našel. Koňu. Já miluji ty jejich uši, to je paráda.
sedím na koni. A dneska je podezřele nějaký hodnej. Zatím jsme ještě nevyjeli, no tak uvidím teda. Pojď! Výbor. Vím teda. Lopuch na cestě. Dobrý! Bobo! Tak jo, tak já radši budu končit, no. Koukám, že dneska bude adrenalíno. Teď půjdu akorát koně odcajkovat, možná mu šplichnu nohy a za chvilku už povalím, protože se chystám do práce. Máme tady čtvrtek, už jsme za půlkou týdne a bohužel z dnešního dne opět záběry nebudou, protože u nás od rána pršelo, jsem se rozhodla si dát takový odpočinkový den. Sestříhala jsem už pondělní den z týdenního vlogu, takže aspoň něco jsem dneska udělala a kuň má dneska odpočinek a pojedu za ním zítra, doufám, že zítra, a když ne zítra, tak určitě o víkendu. Takže místo toho bych měla nadupaný vlog, každý den měla natočený něco, tak mezi tím vám budu dávat záběry, které neobsahují vůbec nic. Paráda, ale tak prostě, jak když jdu na odpolední, tak nejezdím úplně každý den za koněm, ale snažím se co nejvíc. Každopádně, když mám raní, tak je to samozřejmě lepší, protože mám víc času a tak. To je ten život pracujících lidí, takže doufám, že to pochopíte a prostě, že vám to vynahradím o víkendu. Já doufám, že budou i nějaký záběry. Je v plánu docela dost věcí, akorát nevím, jestli se mi všechno podaří natočit. Každopádně uvidíme, co z toho bude a tak. Tak já jdu zase lenošit, než půjdu do práce. Máme tady páteční ráno a dneska je počasí takový všelijaký, trošku větrno a tak. Takže jsem se rozhodla, že koně dneska trošku prolítám, protože v sobotu by se mi hodilo, aby byl příjemný. Možná s ním udělám nějaký kavalety, nějakou menší řadu a uvidíme, co z toho bude, no, jestli se mu bude vůbec chtít. Ještě jsem přemýšlela, že ho pak vezmu na procházku. Vidíme, co dneska budeme dělat ještě. Tak jo, tak zatím. Zavřený na pastvu. Tady máme další pastvinu a tam je ještě jedna pastvina. Tak já už mám koně tady v Krhovce, takže uvidím, jak nám to půjde. A chtěla bych to zkusit ve volnosti. Tak já tady mám pro Drobka připravenou kavaletovou řadu. Já to teda nějak neměřím,
na vzdálenost, ale dávám to tak nějak od oka podle toho, jak mu to vychází, abych mu to zbytečně nedávala nějak daleko od sebe, když má kratší krok, tak podle toho, jak to pak chodí, tak potom to upravím. A ty pneumatiky mám proto, aby ty kevalaty byly vyvýšeny. Dávám to podle toho, jak se mi zachce. Některý třeba dám na obě strany, někde dám na jednu stranu, někde dám třeba na levou, druhou dám na pravou, aby to bylo cik-cak. A dneska jsem to dala právě takto. Jinak, pardon, všude za ty pneumatiky připadám si jak na skladišti, ale je to dobrá věc, když chcete něco postavit a nemáte zrovna stojany nebo tak, tak dáte několik pneumatik na sebe a máte vyřešeno. Co, jdem pracovat? Tak jo, tak já to nechám natáčet a uvidíme, co z toho bude. Zapálený, že mě to tak bavilo. Jenom chci říct, že mě se teď vybíjí už baterka na foťáku. Nečekaně, že jo, natáčím video a zase mi vybije baterka. Už ho nebudu nějak trápit něčím. A zítra chceme jít do terénu, tak já doufám, že se dneska tak trošku i vylítal. Byl fakt příjemný, krásně chodivej a neskutečně úžasný, takže mám z toho fakt radost. Uvidíme, jestli ještě něco natočím. Podle toho, jakou kapacitu baterky můj foťák ještě bude mít. Tak jo, takže to jen tak. Tak jo, mně se teda strašně rychle vybíjí foťák. Už to svítí červeně, takže já se pro páteční den s váma loučím a uvidíme se snad už s nabitým foťákem o víkendu. Je? A jdem teda na tu procházku, abyste věděli. Jo, tak pro pátek čau. Sobota ráno a žádný víkend nemůže začít jinak než rozcvičkou při vysávání, takže já jdu vysát celý barák a potom valím na závody na Nový Zámky, kde mám sraz s kamarádkou, která mi dá nějakou věc ke koním. A já vás vezmu teda sebou. Dneska to bude hodně, ale hodně pestrej den. Tak jo, já jdu teda se rozcvičit pořádně. Takže já už se nacházím v autě a jedu teď na závody na Nový Zámky. Takový neobvyklý, že já jedu na závody, protože já na závody moc často se nechodím dívat a tak, ale když tam zrovna startuje ta moje kamarádka, tak se tam jedu podívat. Víte, co je utočení vlogu týdenního úplně to nejhorší? Že prostě vždycky zapomenete, že vlastně točíte vlog, takže vůbec vám nedojde, že byste vlastně měli vytáhnout foťák a točit, že jo? Tak já si to vždycky uvědomím až třeba strašně pozdě, když už něco dělám, tak pak hned vytáhnu foťák a jdu točit, ale absolutně nemám
absolutně nemám takový ty youtuberský schopnosti nebo YouTube schopnosti točit videa. Takže z toho vlogu neočekávejte nějak extra něco jakože skvělýho, ale já doufám, že aspoň z části splním vaše přání a uvidíte takovej ten náš týden. Teď mě vyletěla slina z pusy. Akorát musím říct, že tento týden je takovej hektický, protože já mám odpolední směnu a na té odpolední toho ráno u koní moc nestihnu. Takže jsem si hold vybrala na točení špatný týden, ale nedá se svítit a už to mám roztočený, takže už to měnit nebudu. A jen bych chtěla říct, že teda každý týden u nás závisí na mé směně, takže mě se střídá ranní a odpolední. Takže vlastně to mám po každé jinak. Po každé s tím koněm dělám něco jiného a tak. A já doufám, že to, že ten vlog se prostě podaří a že se vám bude líbit. Všichni držitelé řidičského průkazu, nikdy si ze mě neberte příklad. A netočte při jízdě automobilem. Já jako netočím, já to mám tady položený. Ale, jo jasně, Andy, teď se ospravedlňuji, že? Ale mě tady pořád tak jezdíte po té palubovce, protože každá díra mě posune ten foťák. A jedině na rovné cestě to vydrží tu stálou polohu, kterou tomu dám a potom při každé další díře to sjíždí a sjíždí. Takže jo, takže se uvidíme až na závodech. Já už jsem dorazila na závody a teď čekám na svou spolužačku, že přijede, asi za chvilinku tady bude a budeme se dívat. Takže čekejte nějaký záběry. Ona teda vůbec asi neví, že já něco točím, takže udělám taky překvápko, možná. Ahoj. Jdado, točím ne. Týdenní vlog. Je. Tak to je super. Rozhodli navštívit školní koně. Ty nemáš kokino. Jo! Boban. Nacházíme se opět v autě. Jsem přehodila tak trošku oblečení a teď mrazím ke koním. Budu zkoušet sedlo nový a pojedem s koněma ven. Takže já doufám, že budou nějaký záběr, i když nevím, já se budu spíš věnovat tomu sedlu a tak, takže nevím, kolik toho zvládnu natočit, ale pokusím se toho co nejvíc a hlavně chci i záběry z výšky nějaký. Takže snad to všechno zvládnu a nechme se překvapit. Thank you.
Thank you.